Dneska si společně zahráme úplně totálně šílený Tower Defense v Minecraftu. Vítejte lidi u minihry Grave Danger, která je úplně totálně šílený Tower Defense, který zároveň vyšel jako zdarma na Minecraft Bedrocku. Což je na jednu stranu fakt jako super, že to vyšlo jako zadáčo. A my si hned tady na začátku musíme vybrat nějakýho hrdinu, který evidentně asi bude jako hrát za nás, nebo já nevím, nicméně já si teda vyberu kluka, přece jenom logicky. Máme tady nějaký achievementy, difficulty, ale já rovnou hodím play, ať se do toho můžeme vrhnout. Nebudu to zdržovat, hoďte tam lidi like, pokud se vám tohoto videíku bude líbit. A zároveň i pokud byste chtěli pokračování, protože to vypadá, že to bude docela nadlouho a vypadá to prostě suprově. Takže pojďme se o toho vrhnout, dávám play a rovnou tady hned na začátek máme úplně totálně první level, level 1, takže pojďme se o toho vrhnout. Dám si to ale samozřejmě na normál, protože to nejnormálnější zatím, co jsem tam mohl dát. Kámo, tady jsou má cutsceny? To je hustý. Honor this loss. You know that he always takes paper. Why did you take rock again? Well, I thought that since he knows that I know he always takes paper, that Gary would want me to think that he would be taking something else this time. Jakože vážně se teďko tady baví o tom, že prostě si dával ten týpek prostě s někým kámenušky papíra, že si evidentně prohrál, nebo nechápu. He ends up just taking paper again. Oh, počkej, co se sakra teďko děje? Zombie noises? Oh, už jde jeho face! Oh, hej, ne, že ne, tyhle ty cutscény, ty vypadají velmi dobře. Ajeje, ajeje, proč je tady najednou tolik zombíků? To nevypadá vůbec dobře. Ty krása, já takováhle cutscéna, to je supravý. To je naprosto skvělý, se strašně líbí. Počkej, co se teďko tady děje, tady ke mně někdo mluví, kam mám tohle dráčka? A on se mi bude chodit? Ne. Jo, on se mu chodí, fakt že jo. Jasně, máme tohle menší takový tutoriál, ve kterém mi volí v podstatě tady vysvětlou, co všechno tady vlastně v této hře budeme moci dávat, jakoby na podlahu, anebo takhle, jako na nějaký trapky, nebo všechno možné, co mi prostě může pomoct k tomu, abych prostě porazil všechny ty zombíky, což je docela hodně hustý. Myslím, já hned na začátek tady můžu prej pokládat nějaký spajky za 250 money, což je docela cool, takže pojďme ty spajky tady nějak tady úplně totálně jako naspamovat, aby prostě dávali damage, protože je to v podstatě jediná věc, kterou v podstatě nějak jako můžu tady pokládat zatím momentálně, takže já to tady jako normálně krásně rozpoložím, ještě, já už dobře, už další dávat teďko nemůžu. No by mě i zajímalo, jestli budu mít třeba i nějaký jako zbraně nebo něco takového, těžko říct třeba jo do budoucna, ale uvidíme. O, počkej, až teď mám zbraň, počkej, mám stavku, pomocí který můžu dávat takovýhle různý kous. Zlá, ou, oh, hej, tak to ale vypadá dobře, a pak mám nějakýhle kladivo, abych prostě mohl flákat, jasně, normálka, aha, oni jdou z druhé strany, no tak to mi nikdo neřekl do ajzlu, tak počkej, já jdu použít tady tu stavku, ukaž, kámo, ojojoj, hej, a ty ten dráček mi pomáhá, o, tak to je cool, tak tohle je mega cool, to vypadá velmi dobře, jak ty, i ty zombíci zůstávají, ty kraso. Hej, ne, že ne, to vypadá jako velmi, velmi dobrý Tower Defense. Takže zatím jako pohodička, jakože celkem docela dávali i damage jako mě, ale já bych teda jakože jim takhle tady se jako pokoušel dávat jako nějaký ty jakoby damage, aspoň teda pomocí tyhletý stavky. Ale teda jako docela dost postupujou, takže to se mi moc jako na jednu stranu docela nelíbí. Ale oni teda ty zombíci jdou hlavně teda spíš i za mnou, mi teda tak jako přijde, takže zatím jako úplně totálně v pohodě. A oni si tomu vyhybají, zmetci, to si děláš legraci, ne? To jako ne, nic takovýho. Já teda tady pastičky budu muset dát i tady takhle ty kráso, protože jinak jako oni se tomu budou neustále vyhybat. Ale dokonce můžu dát i remove trap a rovnou se mi to teda asi nejspíš i vrátí, což najdu se docela dobrý. Takže já to doma rozpoložím tady takhle na tom konci, aby to bylo. A pak bychom teda ty trapky mohli dát samozřejmě takhle na ten začátek, aby prostě se začínali ty zombíci zabíjet už jako od začátku, že jo. Protože když se to nezabíjí od začátku, tak je to samo o sobě prostě úplně totálně vajzu. Hele, vypadá to v pohodě, můžu tady dát dokonce index page, tady máme těch trapek potom asi evidentně strašně moc, takže ty kláso, bude se toho hodně odemykat. Takže ne, já už teďko musím říct, že se mi tahle ta hra fakt strašně líbí, takže uvidíme, co a jak všechno se nám tady odemkne, protože tohoto se mi fakt líbí a jestli tohoto je prostě jako první level, kde máme tyhle ty věci, tak jako celkem čumím na tom, že to je první level. Uvidíme, co se odemkne v dalším levelu. Toto je teda druhá wave ze tří, takže pojďme to tamhle krásně teda dostat. Já pomalu, ale jistě po těch zombíkách jdu takhle hezky tady střílet. Vlastně tenhle ten, ta magie v podstatě je něco podobného jako luk a šíp, když to tak blbě řeknu, protože my máme jakoby tu stavku a my musíme prostě neustále takhle jako nabíjet ten útok, jako kdyby to byl prostě luk a šíp, což tady dostanu je docela na prd,
přiznávám se, ale jako pochopil bych to, přece jenom kdybyste sesílali nějaký kouzla, tak jako logicky, snad jako budete takhle jako nabíjet chvilku, ne no. Takže dává to logiku, hele, to bylo jednoduchý, to jsem třeba jako vůbec nečekal, že to bude takhle rychlý. Ok, tak já tady tím pádem teda dám znova ty trapky a normálně to takhle tady teda naházíme, úplně totálně, jak jsem to teďko tady teda dával. A jo, už nemám zase další pointy, nemám žádnou další manu, takže jdem to koupit dál. Nebo teda spíš, jdem to zapnout dál, no rozumíme si, jako snad jste mě pochopil, já v to doufám. Jinak můžu vylézt ven? Nemůžu. Což je teda celkem škoda, protože jak jsme si tam předtím mohli všimnout, tak oni vlastně ty zombíci vylezali z nějakého temného hradu. A to by mě celkem zajímalo, jak ten temný hrad vypadá, protože wow, jako... Jestli budou chodit i nějaký ostatní zombíci, jako nějaký jako jinačí úplně totálně, tak jako... To jsem na to fakt zvědavej, já doufám, že tady třeba budou i bossové, třeba, nevím, nějakým 10. levelu nebo něco takovým, protože co jsem tak koukal, tak prý, že má být až 30 levelů, nebo nějak tak, je to jako fakt šílený množství, teda jako čumím sám o sobě, jako jo. Ale tak to bylo rychlý, to bylo mega rychlý a třetí wavka, takže paráda, vidíte sami, máme zase cutscénu o tom, že jsme vyhráli, tyjo. Ty kasely se mi fakt líbí, jsou fakt dobrý. Hele, Archimen Unlocked, Caster Defense a Perfect Defense, takže super. A vodomkli se mi i nějaký, počkej, co za ty archimenty dostávám? Za ty archimenty dostáváme jakoby nový trapky. Tak to je na jednu stranu dobrý, tak pojďme teda dál, máme tady teda level 2, The Streets. OK, takže to už je teda jinačí, teď vždycky vidíme teda jakoby jak vypadá ta cesta. Tady to bylo přímo rovný a tady to máme už takhle zašikmený, takže jo, budeme si muset dát už větší pozor. That was quite a lot of zombies. Yeah. Oh wow. They blocked the gate. Awesome. That gives us more time to evacuate the next part of the city. Kámo, ty cutscény jsou prostě skvělý, já nevím. I když jako je to takováhle krátká malá cutscéna, tak prostě to je úplně nádherný. Kdo by sakra čekal, že někdo bude dělat takovýhle cutscény prostě do Minecraftu, to je fakt nádherný, já prostě tohoto úplně totálně žeru. Nicméně, my máme teda zase 1500 a já bych to teda viděl asi na to, že bychom tady teda dali za ty 400. Počkej, co je to? To je barikáda, ok. Barikádu teda máme teda na konci, co jsem tak dobře pochopil. Počkej, to vlastně, jo, já už to vidím. Barikádu máme teda tady, takže oni by mohli potom projít i tudy a to by nebylo dobrý, že jo. Tak, oh, už to tady do toho bouchají, pěkně. Vidím to jednoduše, já bych teda dal asi tyhle ty... Arrow Wally, tak bych to dal někam teda sem, aby to teda neustále na ně střílelo. Můžu to dát i z druhé strany, nemůžu teda koukám. Takže to evidentně můžu dát jen na ty místa, kde je tady tohleto vyznačený. Zajímavý. Dobře, tak já bych to viděl teda ještě na to, že tady dám teda ty spajky, aby jsme to takhle měli, takže jedno a druhý. A ještě mám teda 200, takže to neudělám bohužel vůbec nic. No nevadí, takže v tom případě, můžu to říct, že nemůžu. V tom případě, můžu teda dát start nějak rychlejc, byl by to lepší. Ale ne, bohužel na start musím teda doběhnout až sem. A koukám, že zatím nemám ani žádnou jinou zbraň, což je taky celkem škoda. Kdybychom měli nějakou jinou zbraň, byl bych asi jako víc happy, ale nevadí. Hele, čiš ty dveře. Oh, jak se to otevřelo, pěkně. A jdeme teda tady pozabíjet. Koukám, oh, ty arrows. Pěkně to po nich střílí. To je velmi dobré. A by the way, na té lokaci máme teda mít 4 wavky. Takže to bude takový možná trošku víc krušnější. Ale myslím si, že to dáme úplně taky jako s přehledem. Protože myslím si, že jako žádný problém, jo. Vidíte sami, prostě jako bez problému úplně totálně. Dobře, tak já bych to ještě možná viděl na to, že ty spajky možná hodím teda sem. A může potom hodit ještě i takhle tady nahoru? Ne, jenom jedny tady bohužel můžeme dát, takže možná potom tady bude nějaká ještě další trapka, co bude takhle na tom velkém jako prostranství, těžko říct, uvidíme. Hodím ještě teda spajky někam tady, aby to teda takhle tady bylo, nazdár, ještě můžu teda dát dvoje, pěkně. A zatím jako ideál, bohužel jako víc to tady dát nemůžu, já jsem spokojený. Jako ne, že ne, já si myslím, že stejně na 100% se jako sem ani tady jako dozadu vůbec nedostanou přes ty spajky a všechny ty šípy, co po nich střílej. Obci tamhle nahoře? Co to tamhle je, kámo? Můžu to trefit nějak? To je jak nějaký bonus, nebo tam na mě něco čumí, já nevím, co to sakra je, hej. Nevím, co to bylo, když tak zkuste napsat do komentářů, co si myslíte, že tam na mě kouká, protože to fakt divný. Ale dobrý, zombíci teda jako jedou, teda jako pohoda, zatím jako teda nemají žádný vůbec jako význam, nebo smysl to, aby to teda jako dali. Protože jako pohodička, víte sami, že prostě já si to jako tady odbouchám úplně easy, jako žádný stres, nic, pohoda. A já ani tyhle ty arrows bych teda, počkej, já bych je možná mohl strefit sem.
A oni by vlastně mohli střílet až tam na tu druhou stranu, to by možná mohlo dávat logiku a to by mohlo být dobrý. Takže pokud by se to vydařilo, tak by to bylo velmi dobré. Těžko říct. Tak či tak, já bych teda dal tyhle ty spajky ještě sem. Dal bych ty spajky i sem a sem, aby se tomu nemohl nikdo vyhnout a možná ještě teda sem. Protože oni to hrozně rádi obcházejí, jo, ty zombíci, takže fakt jako musíme se dát pozor, aby to neobcházeli. Tak jo, máme tady třetí ze čtyř vejvek, takže pojďme se od toho vrhnout. Já myslím, že tohoto by mělo být totálně v pohodě, když teda koukám, že ty zombíci normálně už jako fakt jako jdou z města. Takže vlastně, když to tak blbě chápu, tak tam, kde jsme to hlídali minule, tak jako by v podstatě mně přijde, že už to normálně procházejí, což je docela zajímavý, že to normálně jako nechá procházet dál, jo. To se docela divím, no, ale... Hele, nevadí, i když jsme to předtím hlídali, tak asi evidentně jako prostě pokračujou dál ty zombíci, jako asi jsme je pustili, nebo nevím, je to zvláštní. Ale teda zombíci nemají vůbec šanci teda, teďko čumím, že zombíci fakt nemají šanci, bez legrace, to jsem fakt nečekal, že je dám takhle rychle. Tak či tak, já tady teda bohužel nemůžu dát žádný ty šípy, takže tady samozřejmě dáme teda jenom ty spajky, abych to tady takhle teda jako rozházel. Protože nic jiného mi teda v tuto chvíli teda jako nezbývá, ty spajky tak teda hodím ještě takhle tady sem, jasně už nemůžu, už nemám peníze, zase nemám zas manu. Ale pohodě, ale je to poslední wavka, takže já myslím úplně na pohodu, myslím si, že to na pohodičku dáme. By the way, tahle ta hra mi hodně připomíná i jednu zároveň hru, která se jmenuje snad jako Zombies versus něco, nebo jak to sakra bylo, když tak mi napište na název té hry, jestli si někdo z vás jako pamatuje, já teďko v tuto chvíli... Možná Dungeon Defenders, ty kráso? Nebylo to Dungeon Defenders, ty kráso, ta jako ta hra jako reálná? Je to možný, jako fakt teďko si přiznám, že vůbec nevím, jak se ta hra jako reálu jmenuje. Ale tahle ta hra mi to strašně něco připomíná. Nicméně máme to, easy. Dali jsme to zase úplně na pohodu a jako žádný problém nebyl. Pozor, Achievement Unlocked Bouncy Castle, co se mi to sakra odemklo v těch achievementech? Co jsem to získal? Nějakou novou trapku. Tak OK, pojďme se vrhnout teda na třetí level. Koukám, že tentokrát asi nejspíš oni teda půjdou ze tří stran, což bude docela zajímavý, ale já věřím tomu, že to dám úplně na pohodu. Gates stay shut. If they break, they should not do so at the same time. That way we can prepare for it. The first one to break will probably be the one right behind us. If you say so. Pěkně, takže prostě půjdou opravdu ze tří stran, no to bude docela fakt jakože zajímavý. Takže, já to tady teda nějak musím předpřipravit, aby to teda fakt jakože mohlo se defendovat ze všech tří stran. Nejdřív to dáme sem. To je samozřejmý, jo, nejdřív jako na každou stranu dáme jedny tyhle ty arrows, i když počkej, ne, tak to nesmím dělat, toto musím teda smazat, 1500 stále máme, takže v pohodě, koukám, spring trap, to bychom teda potom taky teda mohli využít, to teda koukám, že asi nejspíše bude vyhazovat do vzduchu, ale to je za 500, no, to je docela dost. Takže, místo toho, abych tady teda udělal tohle, tak já bych teda udělal to, že bychom teda dali ty šípy momentálně sem, jo, a pak bych je dal rovnou i na druhou stranu, jo? Aby to teda střílelo opravdu z obou stran. A zároveň tuhle tu trapku bych dal asi nejspíš rovnou teda tady někam na to rozcestí. Rovnou třeba sem. A ne, takhle to nedám, takhle to nedám. Já přesně takhle jsem to chtěl, aby to bylo právě jako na tom rozcestí, že aby potom, když půjdu přes to, tak aby to rovnou mohlo brát i tyhle ty z obou stran. Hele, dobrý, máme to teda vyřešený, bohužel teda víc toho teďko já tady nemůžu, přece jenom stojí to docela dost. My jsme na začátek dostali 1500, což je fakt jako málo. Takže, OK, pojďme se do toho vrhnout, já už tady teda jako na ně čekám, hezky s tou magií. A už to zničili, takže jo, první zombíci jsou tady. Tentokrát tady máme teda prý 5 wavek, takže to bude docela zajímavý, koukám i ty zombíci tak či tak se teda snaží tomu vyhnout, ale žádný takový kámo, jako když tak máte tady tyhle ty šípy a ty vás prostě dostanou. Takže já jdu teďko tady po nich teda taky, protože nic jiného mi jako nezbývá a oni jsou docela jako, ne, ale oni se teďko dostávají docela rychle sem. Kámo, to nejdobrý. Dělej, dostaně, nesmí projít, kolik jich tu je. To si děláš legraci, ne? Dělej. A hlavně oni i to bouchají i do mě. Takže bylo to nějaký docela naprd, ale dobrý, stihnul jsem to teda jen tak, už byli přímo u dveří. Kámo, jen tak. Tady bych to možná asi viděl teda na tu spring trapu, jo, možná, protože v tuto chvíli mě nenapadá teda nic jiného. Koukám, že teda to nemůžu. Spring trapa je, že to teda vyhodí do vzduchu.
Zajímavý, ale pozor, oni teďko půjdou z jiný strany i. Ne, kurde, to nestíhám, takže Spring Trap jde do hajzlu a bohužel musím to dát teda sem. Arrow Wall jeden a i druhej, prostě kašlu na to, dáme to takhle a jo, co teď? Spiky, možná to asi vidím teda na ty spiky i takhle odsuď. Ano, a tady, děkuji. Sem to teda pokládat nemůžu a doufám, že nepůjdou odsud, protože jestli půjdou i odsud, tak se úplně totálně vřítí. No tak uvidíme, no. Začíná to být docela dost těžký, takže držíme palce, protože já to fakt podle mě budu potřebovat. Podle mě, hele, oni odsud nejdou, oni jdou fakt jenom od tamhle tuč. Tak to je na jednu stranu. Ne, jdou i odsud! Tak to je vřítí. To jsem třeba ne, že ne, ale nečekal, že půjdou teda z obou stran. Ale tamhle už je to teda krásně jako jde po nich, jo. Takže to by mohlo být, prosím. Ty zombíky teda dávám takhle tímhle tím, to je docela cool. Rychle, rychle. Kámo, těch zombíků je hrozně moc. Dělej. Dělej. Dělej, dostaň je. Ale ne, ne, hele, to dáváme. To dám, to dám. Čuš na to, těch zombíků je fakt málo teďko už. Stíhám to, stíhám to, dobrý. Wow, já jsem se fakt jako málem bál, že to nedám. OK, hele, takže máme tady teda další waveku, tentokrát tady z té strany. Takže samozřejmě zase s obou stran, jako vždycky. A ještě bych to teda viděl asi na to, že teda, no, ne, že ne, ale tu trapu bych měl dát někam sem, nebo já nevím. Možná tu trapu hodím sem spíš, jo. Asi ne takhle vysoko, aby to teda spíš trefovalo úplně kompletně všechny, to je takhle asi lepší, když je to dole. A jo, když se dostanou takhle nějak blíž, tak aspoň je tahle ta trapka, když tak aspoň dostane, takže za to bude v pohodě. A rovnou teda hodím trapku i teda někam tady takhle, aby když tak teda je to aby to tady defendoval i z té strany, no. Hele, teď se na to fakt zvědavej, teď se uvidí jako těžko říct, protože teda musím říct, že tady je to opravdu těžký. Hele, no jasně, jdou z obou stran a tady i teda je z té nový strany, no tak teda potěž pán Bůh, já teda se pokusím tady takhle všechny kompletně nějak tady jako pozabíjet. Protože fakt nevím, kdo to jako moc stíhat nebudu. Ne, cože, nějaký obr, kámo, obr, co to je za obra? No tak to jsem vřití, to jsem vřití. Ještě jsem teda dal nějaký ten defense tady jako vzadu, kámo, ne, tak to ne. To nestíhám, to nestíhám. Kámo, no tak, dělej, dostaně. Ne, on to půjde zničit, dělej, yes. Tak to jak jsem dal? Tak to fakt teda reálně se přiznám, že nechápu, jak jsem tohoto dal. Vidím to asi na to, že teda ty trapky budu muset dát takhle i tady sem dopředu, protože fakt jako to nedávám. Takže wow, jako fakt jako čumím, divím se, že jsem tohoto tak fakt jako jen tak dal. A já doufám, že to dáme i teď, protože jestli to nedám teďko, tak už jsem fakt v řiti a bude to hodně špatný. Takže možná teda zkusíme dát tu spring trapu jednu tady, jo. Uvidíme, co udělá ta spring trapa. A co by to teda mohlo udělat pak dál, ty spiky možná bych tady někam mohl dát, těžko říct. Třeba, hele, jedny sem, aby to teda bylo na stejno. A ty spiky bych možná potom mohl dát třeba někam tady, jako kdyby náhodou už to teda přišlo až sem. Tak ať je to prostě na obou stranách, hele. Uvidíme, držte mi palce. Kámo, teď to jde ze všech stran úplně totálně najednou. Ani tamhle už nebudou otvírat tu bránu. Takže jako to bude taky jako krutý. Hlavně už jako když už tady máme takovýhle prostě v uvozovkách ty větší zombíky, tak to potom jako už opravdu jako nestíhám a je to opravdu celé jako peklo, no, co si budem. Ale tak jako zatím v pohodě, jo, zatím, ou, když teda, no, ne, ou, jak je to dává dozadu. Takže tahle spring trapa je vlastně odhodí dozadu. To je na jednu stranu docela dobrý, podle mě i zároveň celkem účinný. Takže beru to jako pozitivně. Ježíš, máte ten obr zase tady ten obr. Dělej, cípni obře. Škoda, že nevidíte ty HPčka jejich, jo, protože si myslím, že ty HPčka by byly dobrý vidět, jo. Hele, počkej, já ho přivedu možná sem, a to teda střílí i po ním. A, nice. Jak jakož ještě není konec? Co se děje? Neříkej mi, ještě má jeden zombík, nazar, kámo. Tak jsem nečekal, že prostě zombík se tady takhle bugne. OK, máme tady ještě 1570, tak já bych to možná asi viděl na to, že jednu spring trapu hodíme sem a druhou na druhou stranu, aby ty zombíky prostě odhazoval dozadu, jo. Nebo takhle, jednu sem a jednu rovnou sem, aby to prostě odhazoval dozadu a kdyby náhodou, tak prostě aspoň se chytí zase znova tady na ty šípy, že jo.
Pokud se to samozřejmě dobře podaří, no, uvidíme. Jinou manu už prostě nemám, takže nemůžu to nějak jako tady nějak jako zúžitkovat, no. Nevadí, jdem se to dát zase. Mám teď teda poslední waveku, by the way 150 kg skoro jsem dal za tuhletu hru, takže wow, celkem jako zírám. 150 zombíků jsme zabili tady, takže jako paráda. Dobrý, zatím je to jako pohodička, tamhle koukám už je jeden velký, to je ten brut. OK. Takhle teda jako ta spring trapa mi celkem pomáhá teda, jo. Zatím to teda tak jako aspoň vypadá, teda já v to aspoň doufám, ale hele, já si budu muset si zase kladivo. Možná jako, fakt jako na tu dálku je, jakoby, ta magie dobrá, to neříkám. Ale takhle, když potom jsou přímo u vás, tak jako vám už v podstatě nic jiného nezbývá, jenom flákat kladivem, protože jinak byste se z toho fakt jako cvokli. Když má další brut, ty už jsou dokonce dva, kámo, dělej, zap to, dělej, zabo, ten brutus je fakt jako těžký. Yes, ok, a tam ještě jeden zombík úplně totálně vzadu, on já nevím, co si myslí, jako, ale prostě instantně mrtvej. Nebo ještě tady někde nějaký buglej? Vypadá to na to, že ještě někde nějaký buglej bude. Teď tě máme, tamhle, hele, už zase, zase na jednom a tom samém místě, jako, trošku nechápu. Počkej, on tady ještě někde, tamhle ještě další. Kámo, proč jste bugnutý? Nice, mám ho. Takže paráda, toho to bylo jako celkem, než ne, jako jednoduchý. Zatím to teda je jednoduchý, ale trošku se obávám toho, co bude v dalších levelech, co si budem. Ani jsem teď nedostal další achievement, což je docela zajímavý. By the way, teda čtvrtý level. Oh, to je takováhle velká hala, jo. Wow, gatehouse, no tak to teda potěš pán Bůh. To bude docela těžký, teda bych se přiznal. Dobře, vidím to teda asi na poslední level dneska, i když si myslím, že to bude celkem jako dlouhý, ale uvidíme. I like the gatehouse. Why is that? Because you like the lava and the warmth? The warmth is a big plus, but the best part is that you can push zombies into the lava. That is a great idea. Oni mi dali rovnou nápovědu, že můžeme schazovat zombíky do lávy, no tak to je mega cool. Kámo, tak to se podle mě na 100% hodně dobře využije. OK, hele, tak já to teda započnu tím, že samozřejmě tady dáme šípy. To je klasika, že jo. Ale rovnou teda zkusíme využít toho, že bychom tady teda dali takhle právě ten tu spring trapu. A dáme to takhle tímhletím směrem do té lávy, jo, aby prostě instantně by mohli prostě spadnout do té lávy. I když já teda doufám, že jsem to teda dal správně, protože těžko říct, já nevím, jestli je to odhodí jako sem, nebo až do té lávy. To je asi jako to nejtěžší. Protože já fakt nevím, já jsem tu trapu moc jako neviděl, přece jenom byla otočená jako směrem ode mě. Takže uvidíme, co se teda teďko bude. Tak jo, tak pojďte zombíci, já to schválně teďko nechám a uvidíme, kam je to až odhodí schválně. Ne, díky to odhazuje spíš nahoru, než jakože někam do strany. Kámo, tak co to je, já jsem čekal jakože v pohodě to prostě nějak půjde a oni prostě je to odhodí a ono prdlajs, takže... Nevím, no, možná bych to ještě viděl, že bych tam možná tu spring trapu hodil ještě jednou. Ježma, ty zombíci tam jdou, Kriste, to nesmím dovolit, nesmím. Viděl bych to teda na to, že bych třeba možná jako ty zombíky tam hodil ještě na tu vypnutou spring trapu, aby to fakt odhodilo do té lávy, no uvidíme, vyzkoušíme. Tak jo, první wavka za mnou, bylo to celkem jakože jednoduchý, takže pohoda. Já bych to teda viděl na to, že teda tu spring trapu hodíme teda ještě takhle. A ještě takhle, a fakt by je to teda mohlo odhodit, takže doufám v to, doufám, jako, jestli neodhodí, tak budu naštvaný, co si budem. Hodíme tady teda ještě nějaký ještě tady ty arrows a no, uvidíme, bohužel další manu zase nemám. Tak schválně, jak to teda bude fungovat, já už teda nás čekám, schválně, hele, teďko tady to vypadalo, že, no jo, celkem dost si to odhazuje, ale teda, no, přiznám se, jako moc si to neodhodilo přímo do té lávy, což je celkem škoda na jednu stranu. Takže spíš to potom asi vidím na to, že bych to tam teda jako nějak položil jinak, no. Možná i ty trapy, co jsem tam teďko dal, tak bych je možná nějak dal jinak ještě, uvidíme, no. Protože, no, nevím, ta spring trapa je taková jako, no, mech, co si budem. Byly tady jako lepší trapky, hlavně teda ty arrows trapky, ty jsou prostě superový teda. Ty fakt jako oceňuju, ty jsou velmi dobrý a mám je hrozně rád. Tam je teda ještě jeden zombík, jeden kompletně vzadu a už není, už je mrtvej, tak paráda. Takže hele, já to teda možná vidím teda na to, že bych to teda, jak to říct, ty spring trapy možná odstranil komplet. A že bych to teda dal, že by ta trapa byla spíš až někde tady. Ale ne, teď jsem teda úplně totálně blbě, takže spíš až tady. Jo,
Protože ono mně přišlo, že když je to odhazovalo, tak je to házelo spíš na tu zeď. Takže když je to odhodí teď, tak by to možná mohlo dopadnout až do té lávy. Takže asi nějak plus minus takhle, já myslím, že by to takhle mohlo asi být a uvidíme no. Těžko fakt jako v tomhle tom říct. Takže takhle tady dám teda ještě samozřejmě arrows. Ty arrows bych mohl hodit samozřejmě i tady teda nakonec, aby. Já takhle to nechci. Aby kdyby náhodou přišli až sem, tak prostě ať to samozřejmě ještě zabije, jo. Protože jestli přijde za chviličku nějaký ten Brutus, tak kámo! Já jsem fakt úplně totálně v řiti, takže doufám, že teda jako nepřijde, no, dneska, jako, ale uvidíme. Hele, ještě mám 400, takže možná bych to teda viděl na nějakou, jako tu trapku s tím, s těma spajkama, i když ty spajky tady podle mě budou takový celkem jako, no, na nic, tak bych to možná spíš viděl na to, že si buď ty 400, ne, asi je nechávat, nebudu, hodíme tady další arrows, ještě bych chtěl arrows hodit jedy sem, a pak už budeme dávat asi jen tady ty spring trapy, aby to teda odhazoval, no tak uvidíme. Kámo, zrovna teď mluvím o tom Brutusovi, on se tady zrovna spavnil, tak to je fakt jako úžasný, jako já jsem strašně rád teda, no. Jako kapá, co si budeme, jako doufám, že to teďko dopadne dobře, protože jestli to nedopadne dobře, tak jsem úplně totálně v řiti a... Jako nevím, ale vypadá to jako zatím dobře, už jen z toho důvodu, že po nich neustále teda střílet ty šípy, takže... To se mi na jednu stranu líbí a vypadá to velmi dobře. Zatím to vypadá dobře, takže jo, beru kladivo do ruky a jdeme tady pomlátit, už jenom ten zbytek. A myslím si, že je úplně totálně jako v pohodě. Nemyslím si, že by to měl být dneska nějaký problém. Aká teda ten Brutus, ten je celkem takový obtížný, co si budem, tak toho znám, že jo. Ale během chviličky já ho udolám. Dělej, chcípni ti říkám, chcípni! Cípni Brutusy, mám ho, nice. Tak jsem nakonec si springtrapy teda ještě předělal, nakonec jsem to teda udělal zase do té formy a uvidíme, jak to bude fungovat teďko, jo, protože mě furt neustále přijde, že do té lávy teda vůbec nic jako teda nepadá, žádný ty zombíci tam prostě nechodí, takže těžko říct, já fakt jako nevím, jak to mám jako udělat prostě, abych ty zombíky tam nějak jako dohnal do té lávy, fakt jako nevím, chápu, že se jim tam nechce, ale nějak to prostě musím udělat, aby jako fakt jako spadli. Zatím mi to prostě přijde, že to teda nefunguje vůbec, no. Schválně, hele, už jsou u toho, jo, ty tam spadl jeden, další tam spadl, pěkně. Jo, konečně to nějak funguje, děkuju. Jsem za to velmi rád, jsem za to fakt rád, takže evidentně konečně to teda nějak funguje, tyhle ty trapky. Ta spring trapka, takže konečně jsem to asi dal správně, takže jestli budu mít peníze dostatečný, tak bych to teda dal i další, jako nějakou takovouhle řadu dal. A uvidím, no, těžko říct, hele, schválně. Teď končím tyhle ty Brutusy a mám to teda vyřešený. Takže prosím, a to dopadne dobře. Dělej, Brutus, dělej, dva Brutusové to se jsou, jo, takže. No, nevím, jeden Brutus mrtvej, dělej, ještě jeden. On jde za mnou, takže to je pohoda. Takhle se dá spod na džebejti, tady je to pohoda. Ty jo, hele, možná na ty springtrapy, no nemám přímo jako na to úplně totálně peníze, jako vyhrazený. Ale dostatek peněz celkem mám, takže já bych to udělal asi nejspíš takhle. Ve prostřed bohužel nedám nic, protože mi to chybí 20, no, tak to je fakt skvělý. Zároveň, když je to teda jako poslední wavka, takže no, hele, tak já teď dám tu trapu, jo, aby se neřeklo. Počkej, tohle to ještě odstraní, dám, dej to prosím ti tam pořádně, ať to hezky je symetrický a jdem na to. Tak už se to na mě hrne, ty kráso. By the way, už jsem dal 150 kg zase tady za tuhle tu wavku obří, jo, nebo za, ne za wavku, ale prostě za celý ten tower defense. Chám, jak už lítaj pryč, jak lítaj pryč, tak to je mega cool. To je cool, hej, ten level si možná budu pouštět i víckrát, protože ten level je docela dobrý, možná si potom hodím i ten endless mod, ještě uvidím, no. Ten zombík se tady jednou objevil, what the f? Hej, tak to je dobrý level, to je velmi dobrý. Kámo, tak pojď, musíme to zničit, tři bosse tady máme menší, takže musíš to dát, kámo, ti říkám, musíš to dát, tohle prostě dáme. Dělej. Tohle obřího zombíka prostě ti říkám, že dáš. Kurňa, jsou už tady u toho, dělej, dostan to. Dělej, zabije, nestíhám, oni jsou strašně moc to opevněný, dělej, to stane, mamo, to bylo fakt jen tak, takže, jsem rád, že se to teďko dal, oni fakt jako najednou mi tam prostě prolezli, já jsem vůbec nechápal. Ale dobrý, máme teda achievement další, takže hold the door, pěkně, jsem na to spokojený. Nevím, co mi to teda přidává za jako další wavku, další věcičku, jasně, nějaký poison. Pěkně. To bychom vám vyzkoušeli až příště. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud máte like a pokud chcete pokračování, hoďte tam ten like, jako vždycky říkám, no rozumíme si. A my se uvidíme někdy příště. Tak zatím se mějte. Čus.